Takže i když nakonec asi budou celkem spokojení s tím, že mají medaily, tak tahle sezóna pro ně bude mít lehce hořkou příchuť. Kaitlyn Weaverová, Andrew POJE. Poslední soutěžní tanec na mistrovství světa. Tanga Astora Piazzolli v podání Gideona Kremera. Potřebují překročit svůj stín, aby zautočili na zlatou medaili. Kde pak ještě ani teď není jasné, kdo bude mistrem světa.
Kaitlyn Weaverová a Andrew POJE se překonávali a zatím, přestože si to ještě technický panel bude kontrolovat, jsou jediným párem, který možná dostane za krokové sekvence čtyřky a to budou dva body k dobru proti jejich soupeřům. A v takhle vyrovnaném závodě ty dva body mohou hrát rozhodující roli. Viděli jsme tam na druhou stranu drobné zakolísání v twizzlech. Pokud neuspějí, tak vlastně twizzly budou rozhodovat celou soutěž. Chybovali v nich Francouzi, Rusové a teď trochu i tihle Kanaděni. Já myslím, že trošku jim ulítla ta poslední zvedačka. Tam to nebylo dotažené, to bylo jediné. A to už jako oni jeli v takovém mimořádném vypětí, že se to někdy stává, že už tam nakonec to jaksi je to hotové a je to hotové trošičku dřív, než by to bylo správné. Jinak oni zvolili osvědčená tanga. Těch tady bylo ku podivu málo proti jiným sezonám a je škoda, že jsme nemohli vidět to naše, to od našich, protože je velice pěkné našeho páru. Takže to byla opravdu tanga nejlepší dneska. Jinak mně se ten pár líbí a myslím, že právě velice zase dobře zvolila Krylová pro ně tyto melodie. Oni jsou tanečníci v pravém slova smyslu a krásně jim to v tomto tanci slušelo. Brilantní zvedačky, kromě té právě poslední. Zajímavé třeba, jak tam jí vzal za tu brusli a vytáh, to je zase novinka. A tyto věci, ta originalita se projeví především v té druhé sadě známek. Trošku tady právě u těch twizzlů se mi zdálo, že mohli být blíže k u sebe, hlavně té první sadě. A i to držení nohy nebylo přesné u obou partnerů. Ale jinak ten ostatní výkon byl skvělý. Škoda, že tedy se nerozdělují stejné medaile, protože tady rozhodčí mají tu velkou výhodu oproti dřívějším letům, že mohou dát dvou nebo i třem párům, když si nejsou jisti stejné známky v té druhé sadě. Tak. Připomeňme si, rozestup mezi prvním a druhým párem je pouhých 5 setin bodu. Tenhle kanadský pár byl zatím nejlépe na mistrovství světa 4. v roce 2012. Na vítězství je třeba 106,23, na druhé místo 106,18, na třetí místo 105,19. Ani jedno z toho ještě nikdy v životě nedokázali. Ale kolik to bude dnes? 106,23, 106,18, 106,21. Ještě se dokázali vejít do toho minimálního rozestupu 5 setin bodů mezi prvním a druhým párem a Kaitlyn Weaverová a Andrew POJE v nejnapínavějším závodě v historii světových tanců na ledě končí na druhém místě.